Zdravím vás u dnešního videa, kdy na základě jakoby prosby z jednoho z mých fanoušků nebo diváků naposledy jsem dělal srovnání tady DJI FPV, že jo? No a s Avatou. Ukazoval jsem, jak to vlastně v reále lítá rychle, abyste to vizuálně viděli. Ale jak si se zachtělo záznamu přímo z kamery. Pravděpodobně, jestli jsem to pochopil správně, v té nejvyšší možné rychlosti, co ten dron letí. Samozřejmě záznamů tady z FPVčka jsem už za poslední dobu dal ven. Naposledy mám pocit ve čtvrtek, když jsem lítal prostě tu přírodu, ale tam je pravda, že jsem lítal tak 60, maximálně 80 km za hodinu a byly tam 4K záběry, pardon, z FPVčka byly Full HD záběry, z Avaty dávám mu 4K na 50 snímcích za sekundu. Dneska teda uděláme to, že poletíme ten extrém, to znamená, co ten stroj dokáže vyvinout, poletím v co největším náklonu kamery a samozřejmě fouká nějaký vítr, to znamená, po větru vždycky poletím o chlup víc než proti větru, to si ostatně ukážeme a jednak ve větší výšce, kdy ta rychlost nebude tak znát a potom se třeba přiblížím nad nějaký les nebo tady nad trávu, nad pole a tam už je to potom znatelný docela dost. Začnu na DJI FPV, pak zkusím Avatu, protože teď to mám napárovaný. Takže za chvilku startuju a uvidíme, co se bude dít. FPVčko normálně, běžně lítám 110-120 za hodinu, když ani to moc, jak se říká, nešťavím, uvidíme, kolik to bude teďka třeba s mírným větrem v zádech. Tak. Běžet záznam si nechám teďka jenom kvůli tomu, abych si okomentoval, když jsem letěl top speed, jinak víceméně ten záznam další úplně k ničemu. Povím, baterky 100% kapacita, ano, tak se mi to líbí. Tak, znova jdeme do manuálu, šup, máme tam 36 stupňů náklon, to si myslím, že bude dostatečný. Rozhodně nedoporučuji měnit úhel záběru, když jsem v letu, jo. To je starost navíc a pak se může stát neštěstí. Takže začneme zlehka a vzhledem k tomu, že vím, jak fouká vítr, tak poletíme teď proti větru. Takže poletíme od lesa. Už teďka tam mám 127 za hodinu, 130. Otáčím se a samozřejmě rychlost naberu tím, že klesnu i z větší výšky, že jo? Tak teďka letím maximální výkon a proti větru letím 120 km za hodinu. 125, 126. Dobře, zpomaluju. Zaletím si trošičku dál. OK. Tak a letíme s větrem v zádech. 153. 154 km za hodinu a to neletím těsně u země, ano? Tak. Takže vidíte, že FPVčko dokáže letět rychlostí až 150 za hodinu s větrem v zádech. Proti větru letí 125. Zase plný výkon, ale bohužel teď mě to letí jenom 130. Dokonce teď už se zpomalilo na 119, 120, kolísá to. Ale ta rychlost opravdu je po větru mnohem vyšší. Zase otáčíme se a využíváme větru, úhlu kamery. A teď letím u země 150 km za hodinu. To je prostě šílený. A dokonce to udržuje tu rychlost pomalu, a i když letím a stoupám. Tak, já bych řekl, že tohle by mělo na ukázku stačit. Ještě poslední průlet proti větru. Nízko nad zemí, teďka letím jenom 120 pro jistotu. No a mám 2 minuty letu a mám 40% baterky, takže lítat tímhle tempem znamená, že za 4 minuty
No, za 5 minut už máte odlítáno. Tak, takže tohle byla ukázka DJI FPV, viděli jste maximálku 154 za hodinu, nebo kolik jsem to hlásil. A už teďka se snažím letět pomalu, ale díky tomu náklonu kamery, který mě ukazuje vlastně, že chci letět horizontálně, tak letím 70 za hodinu a nejde to zpomalit. Takže, abych bezpečně přistál, tak je nejjednodušší to hodit do normálu nebo do sportu. Dron zastaví a v podstatě teď už můžu v klidu přistát. A co víc, můžu si přepnout do normálu, kde už mám i sklon kamery, tak jak jsem si nastavil. Tak, za malou chvilku jdeme na DJI Avata. No, a máme tu Avatu. Tady nečekejme žádné zázraky. Tady, když poletím proti větru polední, tak 65. No a s větrem možná tam 90 dám. Nevím, jestli mě nebudou drhnout vrtulé, protože se odstředivou silou natáhnou a možná budou dělat neplechu. No, uvidíme. Tak. Dáme si na kameře taky úhel, třeba 40 stupňů, ale u Avaty je to úplně jedno, protože ona letí maximálním výkonem, takže to je úplně pasé. Nicméně dáme si tam 30 stupňů náklon, 34, a můžeme jít na to. Zase budeme lítat od lesa a k silnici a zpátky. Tak. Pěkně. Tak, odletíme si k lesu, jak jsme to letěli s FPVčkem. Vrtule už nechrchlá, je to dobrý. Už teďka letím 90 za hodinu po větru. Jo! Tak teďka Avata se překonává. 97, 100 km za hodinu. Ty jo. Tak to je paráda. Jenže hnedka teďka už to na mě řve, že mám baterku tak akorát na návrat domů. Což je trochu blbý. Ale pozor, proti větru 72 km za hodinu, 75 km za hodinu. Tak dobrý. Skvělý, a zkusíme to po větru. Zase úplně stejným způsobem, jak se FPVčkem. Ano, otáčíme. A s větrem v zádech 107 km za hodinu. Avata. 103, už zpomaluje, už to moc nedává. A zase jsme na stovce. Jo, těch 106 letí. 105. Paráda. Tak. Teď se otočím, poletím u země, abyste viděli tu rychlost. Nízko nad zemí. Ten úhel kamery je kvůli tomu, když potom letím maximálně, tak abych viděl vůbec před sebe, kam letím, že jo? Takže teďka třeba letím u země a letím maximální výkon a letím 73 km za hodinu. No, už jsem to trošku... To skvělý. Dokonce mě teďka baterka píše battery installation error, jakože je tam nějaká chyba v instalaci. To vůbec nevím, co se mohlo stát. Takže poslední jenom rychlej průlet. Přes 100 km za hodinu. Jo, stovkou to dokáže takhle pádit nahoru. Takže Avata už za 2 minuty má 45% kapacity. Takže i tady dokážu baterku do 4 minut v podstatě vyprázdnit. Třeba teďka letím jenom 63 km za hodinu. A vrtule se nějak už asi opotřebovaly ty konečky, protože prostě už to nedělá žádný zvuk. A zase snažím se s Avatou zpomalit. Nejde to. Protože ten úhel kamery mě nutí letět prostě docela svíčně. Takže zase přepnu si takhle do sportu, vystabilizuju si to a pak už můžu v klidu letět na místo start. Takže tady jste viděli, jak letí, nebo jak dokáže letět Avata, jak dokáže letět FPVčko. No a že to není žádná legrace.
A teďka vám do toho videa dám právě vždycky kousek z DVRka a za to záznam z kamery, který je plně stabilizovaný Rocksteady, a zase to stejný jak pro DJI, tak pro Avatu. Díky za pozornost a u dalšího videa na viděnou.